Hezký den. Vyčerpali jste kontakty na kvalitní potenciální zájemce pro své MLM podnikání a hledáte způsob, jak mít neomezený přísun žhavých kontaktů, kteří chtějí nakupovat? Ale nechce se vám chodit po nákupních centrech, seznamovat se s cizími lidmi a neustále pumpovat své známé o doporučení? E-book zdarma odhalí, jak vám revoluční magnetický prospektovací systém pomůže přepnout vaše prospektování zcela na autopilota a přitahovat ty správné. Abyste měli více času pro sebe a svou rodinu, a nebo mohli jít na kolo, brusle či hory. A nebo si užívat wellness či hrát golf. Nebo cokoliv, co vás baví a dělá šťastné. A přitom jste měli neustále zvětšující se příliv nových žhavých potenciálních zájemců. Automatický systém již přináší nové nadšené kvalifikované kvalitní kandidáty každý den, kteří po vás budou chtít to, co prodáváte. Tato stránka je určena pouze lidem, kteří opravdu chtějí vybudovat šestimístný pasivní příjem skrze své MLM podnikání. Možná jste jedním z těch lidí, kteří si někdy v minulosti či možná právě docela nedávno rozjeli své podnikání v oboru síťový marketing, ale bohužel jste nedosáhli toho, co jste původně doufali. Přestože možná každý den usilujete o posun kupředu, už týdny nebo i měsíce či roky stojíte na místě. Možná se cítíte doslova zaseknutí, protože sice přivádíte nové lidi do svého týmu, ale ti jsou jen málo aktivní a tak vaše podnikání roste jen velmi, velmi pomalu. A nebo jde dokonce pospátku, protože se vám více lidí vzdává, než stačíte přivádět nových. Vaše MLM podnikání připomíná spíše děravý kbelík anebo potapející se loď. Naštěstí na všechny tyto situace a problémy existuje řešení, pokud jej hledáte. Vyplněním formuláře na odkaze níže získáte e-book zdarma, který vás naučí poskládat automatický systém pro prospektování. Také se dozvíte, jak se stát žádaným, chtěným a vyhledávaným místo nahánění nových lidí. Získáte 5 částí systému pro vygenerování automatického hotovostního toku. Dále získáte náhled a zobrazení procesu, jak vybudovat databázi kvalitních kontaktů na internetu. Dále získáte jeden příklad, jak se konkrétní MLM tým stal druhým nejúspěšnějším týmem v celé společnosti MLM. No a v neposlední řadě si řekneme o ABC toku peněz ve vašem network marketing podnikání a jak jej zlepšit. Vytvořte si tedy systém pro příliš žhavých kontaktů, kteří už teď chtějí nakupovat to, co prodáváte. Klikněte na odkaz níže, na této stránce, vložte své údaje do formuláře a pošlu vám e-book, který si velmi rychle přečtěte. Mějte se krásně, uvidíme se na druhé straně. Hezký den!